Já si myslím, že současný stav, tak jak radnice vychází, je vyhovující. Pokud je nějaké téma, ke kterému se mají vyjádřit různé politické kluby, já si myslím, že místo tam pro ně je a vždycky závisí na situaci. Nebyl bych proto, aby se vyčlenila část těch novin pro politickou diskuzi. Tak mě osobně se stávající stav radnice v celku líbí v tom, že je apolitický a že je to takový zpravodajské periodikum, které přináší spoustu zajímavých informací pro občany Hradce Králové a je velice čtený. Samozřejmě je možné uvažovat i o určitých příspěvcích nás jako zastupitelů. V tom případě, pokud by jsme k tomu přispěli, tak asi by měl mít každý stejná práva na vyjádření. Na druhou stranu máme na webových stránkách možnost projevovat své názory v komentářích zastupitelů a jak se čas od času dívám do těch komentářů, tak tuto možnost nevyužíváme a naši občané už jsou dost jako zběhlí v těchto médiích, takže si myslím, že pokud by jsme někteří z nás měli touhu víc komunikovat, takže je lépe využít tuto platformu. A myslím si, že názory často prezentujeme právě na webových stránkách našich politických uskupení anebo i vlastních osobních stránkách, takže já osobně nemám pocit, že bych musela přímo využívat prostředky radnice pro sdělení občanům. A v každém případě si myslím, že by bylo dobré trochu pozměnit a možná ani ne tak tvar jako formu, ale kapacitu radnice pro informace, kterých se nedostává, protože vím, že je daleko větší poptávka pro zveřejnění zajímavých věcí a lidé se ptají, takže spíš bych viděla, že bychom se měli pobavit na tou kapacitou. Vyhovuje mě, že je to periodikum týdenní, že některá velká města využívají spíš měsíčník a třeba i barevný tisk nebo formou brožury a podobně, ale já si myslím, že právě tím, že je to týdenní a je to jakoby noviny, takže jsou to skutečně noviny do každé rodiny, které jsou očekávané. Tak nám se dlouhodobě nelíbilo, jakým způsobem funguje radnice jako taková hlasná trouba vedení města, takže jsme iniciovali vlastně tuto změnu, aby radnice byla nějakým způsobem upravena i tak, aby respektovala tiskový zákon. To znamená, aby v radnici zaznívaly i hlasy opozice a byly tam zastoupeny ty názory jednotlivých klubů v nějakém poměrném zastoupení. My jsme navrhovali, aby v radnici byla vymezena jedna stránka, která by byla rozdělena na 4 části. Máme 8 klubů. To znamená, že by každý klub mohl využít čtvrt stránky vlastně jednou za 14 dní, protože radnice vychází téměř každý týden, tak by se to docela dobře střídalo. Myslíme si, že by to bylo nejspravedlivější řešení. No, já si myslím, že našemu klubu nejvíc vyhovuje radnice tak, jak je teďka. Protože skutečně za minulého vedení jsme ji odpolitizovali zcela, je hodně čtená, lidi vyhledávají, je to informační zpravodaj města, který vychází 42krát do roka, což je neobvyklé v těch větších městech a má skutečně svoji informační hodnotu. Mám trošku obavu, že s novým tiskovým zákonem a s možností tam publikovat své názory zastupitelů, což samo o sobě správné, mám strach z některých vyjádření zastupitelů nebo strach, obavu z toho, aby ta radnice nepřestala být čtená, aby lidem znechutili to, co tam vlastně hledají, ty informace o dění ve městě. A nejsou možná mnozí z nich zvědaví na nějaké výlevy, pomluvy a takové věci, které někteří zastupitelé jsou ochotni tímto prostřednictvím ventilovat. Takže to je taková moje obava, ale třeba k tomu ani nedojde, třeba všichni se tam budou hezky vyjadřovat a budou jenom sdílet svoje názory. Byl bych osobně proto i náš klub, aby to sdělení bylo co nejkratší a byl odkaz na webové stránky a byl bych taky proto, aby to mělo možnost nějaké eventuální korektury ze strany redakce radnice nebo redakční rady. A ten nový tiskový zákon také mluví o proporcionalitě podle výsledků voleb. A to nevím, jestli budeme uplatňovat nebo ne. Můžeme samozřejmě. Je to nový zákon. Uvidíme, jak bude
do budoucna vysvětlovat. Takže radnice doposud byla ve své podstatě nepolitickým magazínem města. Vzhledem ke změně tiskového zákona je potřeba aplikovat některé paragrafy, které jsou uvedeny v tomto zákoně, a tak jsme hledali konsenzus, jakým způsobem to docílit. Za náš zastupitelský klub můžu prohlásit, že jsme pro zveřejňování příspěvků zastupitelů nebo klubů, ale jedná se o to, aby nedošlo k zneužívání radnice k nějakým reklamním kampaním. Rozhodli jsme se, že budeme prosazovat variantu omezenosti těch příspěvků, jak rozsahem, tak počtem příspěvků na jednotlivé zastupitelské kluby nebo kandidující subjekty. Tím myslím, že bude docíleno toho, že radnice bude dostatečně atraktivní pro občany, že nebude plná jenom příspěvků jednotlivých politických subjektů, a zároveň budou moct politické subjekty reagovat dostatečně na dění ve městě. Klíč je takový, že myslím si, že radnice má sloužit k informování veřejnosti o tom, co se ve městě děje, a ne k tomu, aby jednotliví zastupitelé si tam honili politický tričko a zveřejňovali své názory a popřípadě vedli osobní kampaň. Náš klub je toho názoru, že jednou za čas malé prohlášení stačí, ale jinak ať je to na tom informování veřejnosti. A to je přeci výstup ze radnice, to je výstup z jednání zastupitelstva a aktuality o tom, co se v tom městě děje. Podle našeho názoru radnice měla být informační zpravodaj. To znamená, neměly by tam být žádné články zastupitelů, mělo by to být čistě informace. Na publikování různých názorů je možno na internetu, máme tam diskuzní fórum zastupitelů na internetu, umožňuje nám ho i vaše vysílání, to znamená, radnici bych nechal zcela a jenom pro informace o dění ve městě, nikoliv jakékoliv publikace zastupitelů. Za klub TOP 09 nám vyhovuje to, že radnice je apolitické periodikum, že každý občan ho dostává do své schránky a že může být informován o věcích, které se dějí nejen na magistrátu, ale dějí se v Hradci, ať se jedná o kulturní, sportovní věci nebo takové věci, jako kdy je svoz odpadu a podobně. Je to pro nás prioritní, nikoliv názory politiků, ale informace občanů o dění.